Jo, tak to je styl. To byl styl, panáčku. Jo. Dobrý. Tak to je prče. Ježišmarja. Vole. Smejkám zadkem a nevím proč. Malý vzorek, je to vlhký a je to dost prudký. To je hezký trail, teda ale divočina. Jo, tohle je na odpal. Jo, jasný. Tady odpal rovnou do zatáčky. Ne, to jde přejet. To jde i přejet. Tak jako se zakličkovat, nebo tak přímo, no. Dobrý. Hezky. Hrabanka taková. Jo, ulítává to. To je všude, ty. Ulítává úplně. Jo. A teď máme zablácený kola ještě. Já vlastně nevím, hele. Nevím, si vybrali bahnité podmínky. Aspoň natrénujem, no. Jo, tak to je styl. To byl styl, panáčku. Jo. Dobrý. Tak to je prče. Ježišmarja. Já jdu trávou radši. Jejda. Žlutý kraťasy, tyjo. Pak muset otřít do vlaku. Máme hnědé zadky. Ježíš, no tohle asi ani nemusíme zkoušet. Ne. Velký drop. Ne. Vezmeme tady doprava asi, ne? Když tak pouštím kolo. Hezký údolíčko. Budeme říkat zlatý DH děd. Pěkný traily, to je pěkný tady. Jejda. Málem odjelo kolo. Kolo mě neopouštěj. Co máme první? Předjezdec? Nebo chceš jet? Já tě klidně pustím, jako. Já se do toho necpu. To nejde, co? To moc měkký, viď? To moc měkký. Je to moc měkký. Málo udusaný. Asi to vezmeme pěšky, no, tohle. Tamhle to nevím, tyjo, to bychom tady se vyklouzli akorát. To bláto vylítalo z těch plášťů, no. Hehe. To je nabalený, tyjo. Já se zacvaknu. Jsem to trochu očistil. Já znamená, že jste na těch platformách, že nemůžu pořádně. Jo, máš brstu bláta na botě, viď? Tak to je znám ze zimy třeba, jako, že se ti jo. Ty piny zadělají. Jasně.
Ajaj. Ještě to furt nekončí. A jdete jet údolím. Jo. Já jdu údolím. Trošku jak zatáčky v šárce tohle. To Ondro, bacha. Ondro, bacha. Ondro. Je to tady pručí a pručí, jo. Že to tady pručí a pručí, takže jsem brzdil výstupem tady, jo. Úplně nevím, jestli je to dobrý sjíždět. A kopřivy! Kopřivy! No. Jo. Dobrý, ty jsi to dal? No ale jednonožka jsem tam. No ale dobrý, ale já už tady brzdil pádem radši. Jo, to chápu. A do kopřiv. To kolikrát jsem dneska na ty ruce šel, tak už bych řekl tak 3krát. 2krát určitě, spíš 3krát. To jde to vůbec? Nějak? Sty. Takže cvaká mi tady přehaska, no. Teďka pojedem po asfaltu, bude to kolem nás tady lítat. Jdem se podívat na vzorek plášťů. Kde je vzorek? Pedály. Vzorek zadního kola. No jo.